Tak ahoj, vítejte na 30. Great Walks, už je to takhle hezky zakulacený. A dneska nás čeká nádherný výlet pod zimním Krušnohořím. Na počasí jsme čekali docela dlouho, ale trasa je docela krátká, protože já jsem si přesně před měsícem udělal při florbale výron. Bál jsem se, jestli to vůbec dám, ale jako bolelo to jako čert, ale když se to stalo, tak jsem to zvládl chlapsky s kamennou tváří. Pomoc? Tak. Zaledovat. Jo, dejte si to nahoru. A možná si dejte radši potom. S kamennou tváří, jo? To bylo ještě klidný, kdyby jsi to dělal, jak já umím nadávat. No, každopádně doufám, že to zvládnu. Čeká nás nádherná trasa tady podél Tatrovické vodní nádrže, kterou si určitě chlapi, aspoň tady Míra s Petrem, užili, že je to známá FKK Štrand. A potom přes Mezihorskou až na Heřmanov, kde budeme spinkat na takovým nádherným kopečku s výhledem. Je tam dokonce jezírko, doufám, že jste si chlapi vzali plavky. Jo. A nafukovačka by se hodila možná i. A potom zpátky pojem přes Hradeckou zase kolem Tatrovic a tam už se určitě smočíme. Myslím, že vzhledem k tomu, že poprvé snad sebou nemáme ženy. To je pravda. Tak se můžeme koupat nahatý. No dítě, FKK Štrán, jdeme na to, aby nám moc neoteplila voda. Pojďte. Tak takhle rychle doufám, že hoši nepůjdete teda. Tatrovice jsou pro moji generaci symbolem nudistické pláže na zdejší vodní nádrži. Více jsem ale o Tatrovicích nevěděl. No, tak jsem musel zapátrat. Co by tak fotry a dětky na výletě zajímalo? Nejstarší zpráva o Tatrovicích pochází z roku 1356. Obec staletí žila ze zemědělské činnosti. V průběhu doby, zvláště po zavedení pěstování brambor okolo roku 1740, byla orná půda zvětšena vymícením lesa. Velkou historickou památkou je kostel svatého Erharta. Ten zde stál určitě již v roce 1356. Kostel patří k nejvýznamnějším historickým památkám zdejšího kraje. Původní hřbitov se nacházel v bezprostřední blízkosti kostela, zjevně však ustoupil novější zástavbě a silnici. Po roce 1945 zde žilo velice málo rodin. Ze 120 domů zde zbylo jen 35. Zvrat v osídlení obce začal až po výstavbě zpracovatelského závodu ve Vřesové, kde byla původní vesnice zbourána a mnozí lidé přešli právě do Tatrovic. V roce 1967 se v obci začala stavět přehrada na pitnou vodu pro závod ve Vřesové. To také bylo popudem ke stavbám chat v okolí přehrady, a to nejen na starých základech původních domů. Tak po téhle hrázi jsem asi ještě někde našel. Jsem rád, že jsem tady konečně. Tak zde v krátké době vyrostlo skoro 200 rekreačních obydlí. Okay. A oni mají tuhle výhodu, že se krásně voloupou. Ty, a máš to. Jo, a že to má takovou tlustou kůži, že se to, že když si stěnáš trošičku, tak to sloupneš. Že se líp jakoby než ty klasický klosci, no, že jo, ty žlutý. No. Teď mu trošku oškrábeš nožičku a máš krásnou čistou houbu. Hmm. Supravou. A oni mají takovou si čukně, jak krásně není. No, takže je to pravda. Kde jsou mochomůrky, tam jsou hřiby. Ty. Jenom Ej. Se kouknout. Dole mochomůrka. Tady praváček, ukážu, jo. Tyjo, tak kluci, sežeňte cibuli a mám dvě vajíčka a uděláme si něco dobrýho. Vím teda od kamarádů, který dělali pro tu Vřesovou, byli tam jako ty profesionální nebo poloprofesionální potapěči, který se tady o to starali, jezdili sem udržovat tu propust.
vyprávěli mi, jaký jsou tam dole obrovský ryby, kterých se i báli. Jakože, a hlavně je to prosulý tím, že je tady hrozně studená voda. Já jsem v té vodě nikdy nebyl, protože jsem teplomilnej. Jako několikrát jsem tady byl, ale nikdy jsem do té vody nevlez. Teda. Chodí sem otužilci se hlavně koupat. Já si myslím, že jakákoliv nudistická pláž byla za komunistů vyhlášená, že taky bych šel na Čumendu, já jsem to bohužel nevěděl. A okolí, kde jsem já bydlel, žádnou nudistickou pláž jsem nezažil. No. Tak jako jsem nudistickou pláž zažil jenom v NDR, tam to bylo docela proslulý. Je tu nádherný koupání a tady kousíček od nás je cedule, na který je informace o kvalitě vody. A když se na ní třeba dneska podíváte, koukal jsem na ní, tak je tam vidět, že zatímco v okolí všude byla zelená voda, zakázáno koupání, tak tady od května až do konce srpna byla kvalita vody perfektní, takže se tady se dalo koupat. Jasně. Super. Tak jdem dál. Tak jsou tady takový návrhy, že to projdem tady přes tu bažinu. Na bažině jsou dobrý mít sněžnice. Jo. Míra tady říká něco o králi Šumavy. Jako vy jste fakt optimistický, ale... Ne. Ne. Bylo sucho, jo? Jsou blázni. Ale. Ani mi to nevyslíklo botu. Hoši, tak tam tudy já nejdu teda. A ta rašelina, když se jako střeba, tak to má dobrý přece rehabilitační účinky. Jo. To jsou blázni prostě. Pojď sračka. Vy jste blázni, tam nejdu. No, tak trošku je tu mokro, ale vidíte, noha jedna suchá, druhá mokrá, takže furt jsme na 50%. Potočáci, siveni, vokouni, kapři, štiky velký, když jsem chytil letos tady dvě osmdesátky a těch maličké štiček. To duháky osmdesátky. Ne, štiky osmdesátky. No, tahle ta přehrada, to je něco úžasného tady. Jo, povídejte. Protože za jedno celý rok je to tady čistý, krásný koupání. Komorní prostředí, když vezmete skalku jesenici, to se nedá koupat. Jesenice, skalka, rtuť, jo, ty ryby jsou nepoživatelné. No, tohle to je klenot vlastně. Vy tady máte chalupu? Já jezdím z Chebu. Jo, jenom na ryby, jo? Jenom na ryby jsem jezdím, no. Skalka Richter je samá rtuť. Jsem chytil 5-kilovýho sandáta, měl sobě 30x víc rtuti, než je povolená norma u nás. Na kolik toho tady nalovíte tady na Tatrovicích? Já tady vlastně mám letos stop struhu. Stop struhu? No. To by nás zajímalo, tady prý byly proslulý nudy pláže. Tady viděl jsou pořád. Jo. No. A chodí tam hezký nějaký babi. No. Jo. Fakt jo. Hele ty. To pak zapomeneš chytat ryby, Míro. Ne, nudy pláže tam, jak jste stáli. Na té kose jakoby. Jo, ale tady je to kolem celý přehrady. Všude samý nahý, prostě tady. Samý nahý ženský. Nejenom ne, jako... I oblečený některý. Tady prostě přijdou a tady se na tím nikdo nepomáčuje. Ne, já bych se nepozastavoval, já bych taky bych jen vyháněl. Pojďte na jídlo. Dobrá, ochutnej. Čuva, jsou vitamínky. Kulatý, duznatý. Jo, to nemůžeš vlastně. Tak pro Míru. Mezihorská je osadou náležící pod obec Jindřichovice.
Po odsunu německého obyvatelstva po druhé světové válce téměř zanikla, ale byla částečně dosídlena Čechy, kteří se do vlasti vrátili z Volyně. Jo. Tak tady je turistické informační centrum. Zde je ukazatel, zde lavička a pozor. Tady meteorologická služba. Březánci. Tady elektrárně Březová, neboli Břesová, pracuje. Osada se postupně proměnila v rekreační místo chalupářů. Dnes, dle statistik, zde žije 42 místních obyvatel. Mezihorská je tedy klidné místo a leží stranou všech frekventovaných silnic. I proto jsem nikdy v jejím centru nebyl. Co tu máš? Tohle vypadá úplně nově. Vypadá starší, ale je to opravený. Krásný. Padaly tam jak mouchy, člověče. To dáme oběd. Gastronomické okénko. Klasické krušnohorské vejce. Škrtneme. Škrtadlem tu na druhý pokus. V dnešním díle jsme chtěli připomenout, že existují speciality, které jsou typické pro Krušné hory. Už možná jste si všimli, že tato houska je jedinečným gastronomickým zážitkem, zvláště po ránu, když je pořídíte v krámku u Patrika v Perninku. Voní. Jsou udělané na sádle, je tam kmínek, je tam sůl, máte varianty se sezamovými semínkami, máte varianty s mákem, máte varianty čistě jenom houska. Je to úžasné, když se to rozlomí, tak děti mu to můžou rozplétat jako nějaký složitý detektivní příběh. Je to výborné. Nažhavíme olivový olej. Tohle je novinka. Tohle to, přátelé, kdo máte rádi frgály, máte rádi různé Zemanovo pekařství z rohlíku, nebo kdo objednáváte na rohlíku. Furt se vám zdá, že ty koláče jsou čím dál tím menší a menší, povidel je méně a méně. Je to vlastně jako spousta lží za čím dál tím víc peněz. Pozor, tohle je nejdecký koláč. Vyrábí se přímo v Nejdku. Znám majitelku, respektive znám dceru majitelky, Markétka. Novou přílohu tady mám bulgur se zelenou čočkou. Nějaký turecký, mají to jenom na jednom shopu v republice, je to strašně dobrý a strašně levný je to hlavně. Kolik to stojí? 35 korun asi, jo. Což už dneska nekoupíš, že jo, nic za 35 korun. Má v Nejdku svoji vlastní pekárnu a vyrábí tyhle ty úžasné ovidlové makové koláče. Prodávají se v Perninku, stojí to 37 korun, tohle to celý, vidíte tu velikost. A je to dobré všechno. Povidlo, tvaroh, sypání, drobení. A já dokonce vím, kde bude prodejna podniková tohoto obchodu. Jenže se Markétě slíbil, že to neprozradím. Ty jo, odpolední vejce, no. Mám se vždycky omraní. Mám všechno. Budíš vejce. Ty vole, jsem super pary. Oh, uber páru. Jak se nám to pálí, her Jakubec? No, nějak se mi to přismahuje. Nevím, polorej bych s tebe neměl radost. Ne? Kolem Mezihorský asi moc poutníků nebylo, tak jsme lákali neustále pozornost a furt se s náma někdo povídal a my si povídali s nima. Chodili za náma pejsci a další zvířátka. A taky na nás padla trochu únava po obídku. Svítilo sluníčko, bylo teploučko, tak jsme se dali siestu. Neruž, on spí. Jo, my se právě povíme, jaký je rozdíl mezi labradorem a retrieverem, teď jsme si říkali. Labrador má krátkou srdce, je takovej udělanější. Jo. Ale jiná jsou stejný. A zlatý retriever je strašně chlupatej, no. Jo. A jinak jako do vody má kloutvé.
Hned za obcí jsme potkali jednoho velkého krasavce. Klen v Mezihorské je památný strom, solitérní javor klen. To je to mohutný chapadlo. Strom má válcovitý kmen, krátké mohutné kořenové náběhy. Je u něj patrná růstová asymetrie, kdy velmi silná spodní větev se po počáteční vodorovné fázi náhle obloukovitě stáčí vzhůru do pozice druhého vrcholu. Koruna stromu připomíná liru. Co ani říkáš? Je krásnej, no. Krásnej stařičkej. Vždycky člověk říká, co to asi pamatuje všechno. A ono je to tam někde zapsaný v těch letech toho stromu. Tady je vidět, že tady byl tlak. Škoda, že se to nedá přečíst. Máte cestu? Jo. Super. Dostám ty. A dobrý. Jdu tady. Tam bude něco zajímavého, šíš, že tady takováhle cedule. A je docela nová ta cedule. A jo. Hustý. Pár dobře. Pana. Jsou krásný kameny. Jo, tam je nápis. Ne? Ty vole, tady je osada. Osada, ahoj. Tak tady je slušný. Hezký. Tady sedí šerek v ohně. Znáš ho, Míro? Ne. Znáš všechny? Toho? Ne, toho neznám. Okay. Je ten vejde, co jsem vždycky vyháněl, tak no. Je těžké o tomto místě na internetě cokoliv najít. Ale teprve, když použijete formulaci skalní démon a tramping, tak historie tohoto místa ožije. Tak tedy poslouchejte. Každý, kdo jezdil na potlachy starých známých osad Karlovarského kraje, nutně musel ke skalnímu démonu zavítat. Byl to opuštěný lom za vesnicí Jindřichovice ve směru na Kraslice, kde bylo uprostřed lesa zarostlé malé jezírko a nad ním totem s ohništěm. Skalní démon byl v krásné a ničím nedotčené přírodě, kde se scházely generace trampů skoro po 40 let. Svůj domov zde měly osady jak Poutník, Sovák, Skaláci, Guadalcanal, Fort Alaska a další. Skalní démon byl středem dění sokolovského, karlovarského i chebského trampingu. Mnohokrát se úřady snažili tento kemp zničit, nebo alespoň zakázat, ale bez výsledku. Až přišel rok 1990. To, co nedokázali komunističtí moci páni po desítky let, dokázal za 2 roky nový majitel, lačnící po penězích. Žádní ochránci přírody se neozvali a trampové, protože nemají nad sebou žádnou organizaci, neměli u nikoho zastání. Marně psali a volali na všechny strany, že se otevření málo výnosného kamenolomu nenapravitelně zničí kus krásné přírody. Nikdo je ale neposlouchal. Po 14 letech byl kamenolom zrušen a skalní démon je zase otevřen. Ale pro původní generaci trampů už bylo asi pozdě. Ti, co tam kdysi jezdili, už jsou dnes v letech a mladá generace trampů, která by se tam znovu vydala, se neobjevuje. No nevím, mně teda přišlo, že o místo je vzorně postaráno a je využíváno. Takže sláva trampingu a ahoj! Great Walk se k tomuto českému fenoménu také hlásí.
To je tam hloubka. Jo, hoši. Tak tam je takhle. Ale na šipku v pohodě. Jak se nám to říkáš, Petře? Hezký, neznám to. Ty jsi tu ještě nebyl, tak hovoř. Dobrý, hezký to tramský místo. Ještě zapadlejší než ta Arizona u toho, u Tatrovic. Nějaká řeč, normálně. Dobrý. Ještě důlní vozík. Za hlubokým mokrým lesem, polem a loukama už se tyčil náš cíl, nádherný a neznámý větrník. Jak se tě líbí, Martine? Líbí se mi tady moc, je tady nádherný výhled. Jo? To je většinou nějaký nádherný výhled. To vždycky tak plánujeme, no, aby to bylo. Je to náhoda, aha. To podle místa spaní se vždycky organizuje celý výlet. Tak super, no, sluníčko, západ slunce. Bude. Nádhera. Co Míro, ty tady, jsi suchý, byl jsi tu někdy? Takže taky starýho barda jsem mu něco ukázal novýho. Jasně. Jak se ti to líbí? Jo, hezký, sluníčko vylezlo už zase. Fajn, super. A už jsme na konci hlavně dneska. Tak, tak. Pojďme buřty. A uděláme smaženici. No. Co k tomuhle místu dodat? To je splněný sen každého trampa, každého čundráka, který chce spát na tom nejhezčím místě z jeho dvoudenního, xdenního pochodu. Když jsem tady byl na jaře, tak byl ohradník, byl zaplej, byla v něm elektřina a na téhle louce se páslo spousta krav. Takže nedoporučuji tady spát v době, kdy jsou tady zvířata, ale na podzim tady nikdo nebyl, plot byl otevřen a tak jsme měli dveře na tuhletu vyvýšenou rozhlednu otevřený. Zároveň se tady dají krásně pozorovat mlhy, které se válí dole v údolí potoku Skřivan, což je nádherná divoká říčka. Je tady vlastně takové jezírko, které asi slouží dobytku, aby se mohli napít. Jsou tady kameny, akorát tato skruž geodetická. To místo trošku kazí, ale něco podobného je i například na Havraním vrchu v Rudném. A vlastně nám to nevadilo, dalo se na to sednout. Já jsem byl zalezlej ve žďáráku,
Bylo úplně teploučko furt. Ale jestli to není tím, že máme ty zimní spacáky do minus 20, takže máme vždycky teplo. Paráda. Tady spacák je základ. Přesně. Tak noc za náma. Se východ slunce nějak neproběhl. Přišly mraky se Saska. Ale nás čeká krásný zbytek cesty přes Heřmanov, který je přímo za náma. A pak dál na Tatrovice. Bude to takový pohodový zase chození. Co vy chlapi, vyspaný dobře? Noc byla teplá. Do růžova. Večer ohýnek, něco jsme poklábosili, popili. Super. Pošte snědli. Jo, tady byla taková, tady probíhal mezi váma dvouma takový jako, bych to nazval, takový jako místopis oživený. Jo. Ty byli schopni vydržet 3 hodiny si povídat o tom, kde je co v nejítku, kde, co kdo dělá v roli a tak. Došlo dřevo, šli jsme spát. Tak jo, jdeme na to. Má hrozně měkký dřevo a to dřevo hrozně rychle stárne, ale tady v horách, jak je kratší vegetace, tak ta bříza přirůstá pomalejce, to dřevo je potom takový hustší a ta bříza se tady dožije vyššího věku a naroste do takových hezkých. Akorát, že to je taky okroucený prostě. No to... jo, mám jako ten tvar je takový malinko jiný, než jaký, než tamhle ty našel, třeba... než jaký by si našel v učebnicích přesně. Zase se ukázalo, jak je skvělý mít sebou Martina, protože to je vystudovaný botanik, rostlinář. Je to člověk, který se živí tím, že dělá zahrady, nakupuje, schání rostliny, dřeviny a dává dohromady nádherné zahrady. A on dokáže nádherně vyprávět o každém stromu, křoví, o každé rostlině, houbě a je úžasný ho poslouchat. Radecká je podobné místo jako Mezihorská. Čistě rekreační obec, kde se novější chaloupky, chaty snoubí se starou zástavbou, s ruinami původních velkokapacitních budov a s místním zemědělským družstvem, s jeho velikými loukami, pastvinami, kterými se ale dalo projít, takže my jsme mohli pokračovat dál přes Pomyšl až zpátky do Tatrovic. Protože počasí nebylo žádná sláva, tak jsme si tak jako povídali v klidu, procházeli loukama plnými koprníku. Tak tady děkujeme meteorologům za aktuální předpověď krásné slunné neděle s teplotami kolem 20 stupňů. Tak zadařilo se. Terezianské léto v Krušných horách. A nezaprší, a nezaprší. Tak jsme u vody zase. Dneska nechytá kluk, dneska není rybář. Tak tady se vyvalujou ty nahý baby. Všude. Ještě dál, tam má ještě svoje hnízdo. Tohle je dobrá ta ostrožna. To je umé jak hrát nějaký pozůstatek nějakého hradu. No tady se válej ty ženský, jak jsem říkal. Tak na Malorce tady.
Tak jsem našel nějaký informace o zdejší pláži na internetu a zvlášť na turisté tohle místo milují, odkazují na krásnou čistou vodu, fajn lidi, nádherné prostředí. Akorát pozor, když foukne z jihu a vy tady ucítíte trošku, jak voní Vřesová. Nádu za Droníč ještě. Je skvělý chodit Great Walks s takovýma kamarádama, co tady v Krušných horách, ale i jinde mám. A to mě úplně nejvíc baví a proto chci Great Walks točit dál a dál a dál, dokud mi zdraví bude sloužit. A dokud budu mít s kým chodit. Co děláš, Míro? Že nás opouštíš? No, musím domů. Čau. Ahoj. Ahoj, Marko. Čau. No, tady je to fakt hezký. Tak jsme hrát zpátky. Okruh dokonán. Co noha drží? Noha drží, že to bolí, jo. Jako se to dojdu k autu a nejvyšší čas. A uvidím, až sundám obě na dlo. Úplně mokrý boty, úplně čvachtám už. Jako vlastně od rána. Dobrý, jdem. Tak jsme dorazili nakonec trasy, jsme v Tatrovicích. Dneska to bylo trošku jiný, než jsme čekali. Přišla nám studená fronta. Neočekávaná, ale jinak dobrý, noha to přežila, uvidíme co zítra a uvidíme co ostatní na to. Super to bylo, pecka, pohodový výlet. Jo, hezký, moc hezký. Spali jsme na krásném místě s nádhernýma výhledama a krásný západ slunce jsme měli. A už jsem si tak vyhlíd, kam bych se chtěli podívat příště někdy. Tak jo, mějte se krásně, čau! Ahoj.